Takže zdar lidi, no, vítejte u dalšího videa, je to Vlodísek. Asi si říkáte, proč kde to skurva seš, co to je za postižený místo. Ano, máte tak trošku pravdu, já tady musím stát trošku rovně, protože je to nakloněné takhle, minimálně takhle je to nakloněné. Prostě se musím u něčeho držet, nebo tady stát nějak rovně. Jsem takový starý, hodně starý maringutce, já mám pokoukáš už zvenku, až teda vylezu, protože tu nejsou žádný schody, nic, prostě jsme si se přivezli z jednoho kempu, všechno je to domluvený, nic neřešte, vy fakt nic neřešte, protože tam byli majitelé, nic neřešte prostě vás, jo, okej. Takže prostě je to takový prostě hodně stará maringotka, která se rozpadá. Takže je to dost na pohodu, snad jsem vidět, protože je tu na píču osvětlení. Já tam když tak dám ještě nějaký jakoby jas, ale je to tu epicky, jakože nevím, jestli bych se tu vyspal, jestli bych tu naspal, protože, no, jakože sednout si sednu, ale ne na tu stranu, protože je to nakloněný takhle. Abyste vy to viděli takhle, tak je to nakloněný takhle, pro vás je to takhle, chápete, nebo takhle, prostě já nevím, na jakou stranu to uvidíte vy, prostě je to takhle nakloněný a když se nakloním, tak se to může převrátit a radši se na tu postel, radši budu sedět takhle na prošetku. Takže je to dost funny, konstrukce, no, co se dá čekat, to nějaký, nevím, co to je, nějaký omakarton, nebo nevím, co to je, ale já tomu nevyznám se tomhle. A je to prostě hustý. Je tu normálně zima, no teplou mikinu a je tu zima jak pán, ty vole. Vůbec to není poznat jakoby zvenkem, jako akorát tu nefouká vítr venku, fouká vítr jako v prdeli. A tak. Musel jsem sem vlézt docela silně, protože von dole nejsou schůdky a prostě jsem se musel vylézt, vyskočit, nebo prostě nějak vylézt. Ty schody jsou tamhle, se válí. A vám jdu ukázat blíž. Vidíte, jak se kývou ty schody? Asi neuvidíte, ale já si moc taky hejbu, takže to nevidíte. Vy vidíte prostě ty schůdky, vidíte tu kuchyňku, kuchyňka, jako je tu dost mrník, tady má ty komín, nevím kam ten komín vede. Absolutně nevím, co tam vidíte, ale já tam nic nevidím. Já jsem tu ruku musel stačit tak 40 cm do toho. Tady máte okna, prostě jsou tu okna, je tu všechno. Je tu elektrika, když si tu nějak napojíte do třeba auta, nebo já fakt nevím, jak to funguje, prostě. Elektrika je tamhle. Jestli vidíte ten spínač ze mnou, já mu ještě ukážu. Tady máte ty dveře vchodový, tak je jakoby nějaký umyvadlo, je to tady všechno jakoby vlhký, protože se sem, máte takhle tohle. Ale voda sem asi 100% neteče, když tam není kohoutek. Tady máte dokonce košťátko, nám ty vedali k tomu. Zdarma. Jako my to nekoupíme, my jsme to jako asi zničili, to pak. Tady máte dokonce provozní řád, tady máte hasičák, druhý hasičák, ale bál bych se, že to nebude funkční. Tady máte ten na tu elektriku. Máme ty postel, takhle vidíte ještě dozadu. Já si kouknu, co je ve skříních, ale docela se toho bojím. WTF, to mě jak strčená madrace. Jdu ještě udělat fotku, miniaturu, prostě co vidíte na začátku. Prostě než na to kliknete, tak tam máte takový obrázek a ta je miniatura. A tam je ta fotka prostě. Jo, ještě jsem vám to chtěl ukázat zvenku, já ven nejdu, protože bych se musel zpátky lézt, já jsem tady kouknul, jak jdu otevřím okna. No já to seru radši, vám to když to nějak ukážu, z rychlosti venku. No nic, jdeme vám to ukázat ven. Takhle vidíte zezadu ten vchod, takhle se to otvírá prostě. Takhle vidíte zevnitř úplně celý. Okej. Okay. Takhle vidíte z boku. Já vám nic ukazovat nebudu asi, nebo jo, ukážu mi takhle celou. Takhle vidíte to okno, co jsem se snažil otevřít, takhle vidíte nějaký věc. Čistete to a takhle vidíte to. Tak jsem se zpátky zvenku, vyfotil jsem miniaturu, všechno mám. Lidi, teď jsem tady našel ještě cukr. Je to úplná taková kostka. Protože jak je tady vlhko, tak je to úplně taková kostka. Čumte, že se to nerozpadne. No tak teď jo, ale... A já se s váma rozloučím lidi a u příštího vlogu se s váma loučím, ohodnete video likem a já se vám rozloučím a u příštího videa, čauko, co na tom nechápeš.